musíme řešit vzhledem k tomu počasí, který teď nastalo. Dopoledne jsme byli na umělé trávě, něco v posilovně, odpoledne jdeme zase na umělku, uvidíme, v jakém bude stavu. A od zítřka jdeme operativně, máme dojednaný Nymburk, pokud to bude možno, a pokud ne, tak zase samozřejmě budeme trénovat na naší umělce, protože ty možnosti jsou takové, jaké jsou. Chumelí, podle dnešních zpráv, chumelí od Prahy nahoru všude, takže asi dál než do Prahy bychom těžko hledali nějaký kvalitní hřiště na přípravu, takže jak říkám, pracujeme momentálně podle momentálního počasí, snažíme se reagovat na ten vývoj počasí, ale s tím nic nenaděláme, musíme se přizpůsobit a vzhledem k té předpovědi, která je na konec týdne, kdy mají být v noci silné mrazy, tak uvidíme. A jak říkám, budeme to řešit zase stejně dál, takže věřím, že se připravíme, nebo že ten týden eventuálně na nás nezanechá takové stopy, abychom nedokázali podat stejně dobrý výkon, co se týče herního výkonu, tak jako se nám to zašlo.